Ahoj, dneska si ukážeme, jak získat jedno z nejlepších legendárních brnění do začátku Starfieldu. Taky si ukážeme, jak získat super rychlou loď, která vám pomůže objevovat mnohem líp planety a tak dále, takže dneska toho bude opravdu hodně. Pokud chcete vědět, o jaký brnění se jedná, tak se jedná o tohleto kudlanší brnění, který má všechny legendární statistiky a jak říkám, i v tom, kolik vlastně toho vydrží, tak je jedno z nejlepších brnění, který na začátek hry můžete získat. Nevypadá úplně skvěle, ale rozhodně to je věc, kterou byste si měli pořídit. To víc, zároveň si ukážeme, jak získat tuhle tu prďáckou základnu, která má vlastní ložnici, koupelnu, přehlídku všeho vašeho vybavení a ještě tady výrobní stolečky a zároveň k tomu taky dostanete speciální loď, kterou vám hnedka ukážu a která se vyskytuje tady ve vaší super prďácký bet jeskyni a tamhle tu loď dostanete k řízení úplně se skvělým reaktorem, takže doletí strašně daleko a můžete na ní mít spoustu vylepšení, takže jo, tenhle ten úkol se opravdu vyplatí. Abychom získali tenhle ten oblek, musíme udělat jednu ze tří věcí. Musíme získat totiž speciální instrukce a ty se dají získat hnedka několika způsobama. Tou nejjednodušší je hlavní kampaň. Abyste se k ním dostali, musíte konkrétně udělat tenhle ten úkol Stará čtvrť. Tenhle ten úkol je asi druhý úkol hnedka v té lineární kampani za United Cities. No a s tím questem vás to pošle na jednu vesmírnou stanici. Já vám to nebudu spoilerovat, ale hnedka na té první vesmírné stanici, kde budou nějaký banditi, tak když je postřílíte, tak jeden z nich má u sebe speciální předmět. Ten speciální předmět vypadá nějak takhle, my se ukážeme. Najdete ho v inventářích, v poznámkách a ten speciální předmět se jmenuje Tajná základna, je to takováhle destička, kterou můžete právě získat například touhletou kampaní nebo ještě dalšíma dvouma způsobama, který si ukážeme za chvíli, pokud jste třeba tuhletu destičku omylem nezískali v tomhletom prvním questu, protože už jste třeba dál. Tuhletu tajnou tabulku budeme navíc muset si takhle dvakrát na ní poklikat, aby se nám zobrazila a aby se nám aktivoval ten quest. V tu chvíli, kdy si ji takhle zobrazíme, tak nám ta tabulka přidá nový úkol. Ten tajný úkol po přečtení se vám aktualizuje tady do MISC, takže do takových ostatních úkolů. A tady máte úkol, který se jmenuje Mantis. Jmenuje se to podle kudlanky, protože ten právě legendární oblek je právě jakoby designovaný podle stylu kudlanky nábožné. Takže tady se nám rozklikne ten quest. Vidíte, že první krok bylo přečtěte si tajnou břidlicovou tabulku a druhý krok je jdi na tajnou základnu v den nebole i pomlčka B. My si ten úkol takhle aktivujeme, což nám automaticky ho ukáže na nějaké hvězdné soustavě a my se tam můžeme portnout. Ten úkol můžete získat ještě jiným způsobem a to je zabíjením pirátů ve vesmíru. To můžete například aktivovat pomocí vaší základny, pokud si v ní postavíte tuhletu, ono je to přeložený jako misijní rada, ale je to prostě mission board, takže nějaká tabule s misema. My když si do toho takhle vlezeme, tak nám to vždycky nabízí nějaké mise, třeba na porážení různých pirátů, nebo třeba na ničení pirátských lodí a tak podobně. Právě když vám to dá nějaký úkol třeba na ničení nějakých pirátských lodí, nebo třeba těch pirátských základen na nějakých planetách, tak tam u těch pirátů máte šanci, že vám z nich spadne ta tabulka, pokud jste ji minuli v tom hlavním questu. Třetí způsob, který nemám ověřený, je z YouTube a ten je prej, když ten úkol minete a když ani se vám nedaří ho najít tady u těch pirátů, tak by se ten quest mohl objevit i v dalších main questech, které se týkají nějakých pirátů. Takže teoreticky ho můžete najít i nějak přirozeně ve hře, takže mělo by to být v pohodě, ta hra by měla asi registrovat, že jste to ještě neudělali a měla by vám ho čas od času házet prostě do inventáře těch pirátů. Když už máme tenhle ten quest aktivovaný, tak stačí nám samozřejmě otevřít mapa, podíváme se, kde na mapě máme ten úkol dělat. Svítí až tady nahoře, jdi na tajnou základnu v Denebole IB. Tak jo, doskákat na tuhletu planetární soustavu není jednoduchý, bude vás to stát hodně teleportů a hodně úsilí a po cestě potkáte spoustu úkolů, takže jenom takový upozornění dopředu, protože to nemusí být úplně tak rychlý, jak si myslíte. A planeti si dávejte pozor, protože hnedka na přistávací plošině na vás čekají piráti, jsou asi zhruba 8. až 14. level, jsou tady 3, každopádně v tomhle komplexu těch pirátů bude mnohem víc, takže na to si dávejte taky pozor, připravte si zbraně určitě a doporučoval bych vám to jít, tak jako asi nezáleží na levelu, já třeba nemám vylepšený žádný extra perky do zbraní, jenom do brokovnic, ale myslím si, že pokud hrajete na nějakou normální obtížnost, tak to dáte úplně v pohodě. Já tady používám jakoukoliv zbraň, mám po ruce, hru mám nastavenou vlastně na velmi
hard, takže jakoby na nejtěžší obtížnost a úplně v pohodě jsem tady ty piráty zvládl na nějakém 13. levelu. Když už se budete blížit týhletý vlastně laboratoře, tak bacha, protože tady je několik silnějších pirátů, jsou tady hlavně ty 14, ale dokonce je tady jeden kapitán, který má 30. A i když vidíte, že není moc jako těžkej nebo složitý, tak prostě vydrží těch nábojů víc. Tak jenom bacha, ať vás to nepřekvapí, každopádně vidíte, že i na tom malém levelu se dá úplně v pohodě zabít. A hnedka zabagovat. Po cestě se nedá opravdu ztratit. Vždycky, když dojdete na nějaký bod, který vám označuje tenhle ten modrý hexagon, tak se vám ten další bod automaticky přesune a vede vás to prostě níž a níž a níž. Je to takový dungeon. Jak budete klesat níž a níž, tak ty nepřátelé budou tuší a tuší. Už jsem tady narazil i na 40. levely, respektive 38. A tyhle ty piráti mají jak nějaký dost dobrý zbraně, tak i hodně vydrží a vidíte, že mi opravdu sypou strašný moc damage. Můžete se podívat, že ty piráti některý tady mají opravdu hodně, hodně dobrý vybavení, takže hnedka na začátku hry si můžete napakovat takhle extrémně dobrým, sice jenom modrým, ale klidně prostě takhle dobrým suitem. Tohle je samozřejmě náhodně generovaný ten loot, takže vy tady můžete mít úplně něco jiného, ale pokud prostě zabijete 40-kovýho piráta, no tak z něj logicky pravděpodobně spadne něco takhle dobrého. V momentě, kdy vyčistíme všechny piráty z této velké poslední haly, která byla úplně dole pod schodama, a tak tady máme tohohle z toho týpka Livey, který si s náma chce pokecat, tak si s ním pokecáme. Tak jo, tady si můžete vybrat, co chcete, já vám to nebudu spoilerovat, takže si vyberte, jestli ho chcete nechat naživu, nebo jestli ho zabijete, no a potom si ukážeme další část. Abyste prošli tenhle ten puzzle, tak musíte vyšlapat jedno slovo, který je tady přímo určený pro tu hádanku a který najdete tady v příslušném počítači, jenomže bohužel ten počítač vyžaduje master hacking. Takže tohle to není úplně ideální, můžete to samozřejmě udělat více způsobama, možná můžete přesvědčit někoho, aby to prošel za vás, nebo možná můžete rozstřílet tamhle ty věže, což taky není vůbec jednoduchý, protože jsou to 46. levely a víceméně vás vystřílí hned. Pokud chcete snát to slovo, abych vám ho řekl, abyste to nemuseli hledat, tak vám ho řeknu za chvíli, takže bacha spoiler. Dobrý, to slovo je Tyrannis, jsou to dvě N a měkký I na konci, takže bacha na to, ale občas je to stejně hodně citlivý. Po chvíli, když se vám to podaří, doporučuji vám to ukládat po každém písmenku, protože to je strašně blbě udělaný a často si šlápnete na něco, ani nebudete vědět o čem. Takže se vám odemkne tahle ta druhá část, ve které máte taky pár takových záležitostí, tak si to pojďme ukázat. Po rozluštění hádanky a otevření několika dveří budete pořád pokračovat dolů a dolů a dolů. Dávejte si pozor, jsou tady různý střelecký věže, které vás rozhodně můžou pořádně rozstřílet. No ale jsou tady i takovýhle různí roboti a dost často jsou tady nějaký vzkazy, které můžete poslouchat. A tohle to vede všechno nakonec ke speciálnímu tajnému doupěti, který se vám odemkne hnedka tady po chvíli. Jsou tady ještě kolem toho nějaký věci ohledně úkolu, který tady můžete plnit nebo nemusíte, ale po chvíli tady dojdete až do tohoto sídla a odemkne se vám tady výtah. No a logicky se vám tady potom taky odemkne celý to doupě té kudlanky. Jeskyně jenom bacha, je tady ještě spousta robotů, který musíte vyřešit, než se k tomu pokladu dostanete. Jakmile oblast vyčistíte, tak tady máte hnedka několik zajímavých věcí, kam se vydat. Tady vlevo hnedka máte vlastně ubikace, kde máte veškerý výrobní stanice a máte tam ty vzácný předměty, který chcete. No a tamhle máte ještě aktivační pult, kde si můžete vlastně aktivovat tu loď, aby byla vaše, abyste ji měli zapsanou v registraci vašich lodí. My si teďka půjdeme ukázat, jak vypadají ty ubikace, je to docela zajímavý místo, můžete tady klidně jakoby bydlet, kdybyste chtěli, můžete tady mít základnu, máte tady normálně prostě koupelnu a všechno možný, ale to nejdůležitější, co vás zajímá určitě, je právě tato místnost, kde máte už tady hnedka takhle uprostřed přímo oblek té kudlanky. Takže úplně jednoduše, takhle si ho můžete vzít, normálně si odemknete ty dveře, otevřete si toho manekýna a tady už máte tu vesmírnou kudlanší výbavu. Vypadá to docela zajímavě, mně osobně se to moc nelíbí, upřímně, vypadá to, jak kdybych byl, já nevím, ze Star Warsu nějaký týpek nebo něco takového, ale vidíte, že to má docela zajímavý jakoby staty, minus 15% poškození od robotů, plus 25 tepelná odolnost, 5% šance na ozbrojení, odzbrojení útočníků v okolí a tady ještě nějaký další kapacita kyslíku, nosnost, minus 10% příchozí fyzické a energetické poškození, máte k tomu jetpack a tady ještě až 100% odolnost proti energetické a fyzické odolnosti, čím je nižší zdraví, to je rozhodně skvělý, pokud jste hráli Fallout, tak znáte, plus 25 odolnost proti záření a 4% šance na odražení útoků. Rozhodně jakoby dost dobrá výbava, myslím, že na začátku nenajdete lepší, a rozhodně na těch prvních minimálně bych řekl 10-20 levelů vám tohleto vystačí úplně bohatě a je to jedno asi z nejlepších brnění na začátek hry.
Tady vzadu má to ještě nějaký bedny, já jsem tady v této žlutý například našel další legendární helmu, takže myslím si, že tady je docela velká šance na to, že najdete něco pořádného. Určitě taky další skvělá helma, není ani o moc horší než ta mantiska, takže minimálně třeba pro followera vidíte, že má nějaký zase odolnosti vůči alienům, 25% odolnost proti záření a 10% šance na obrácení útočníka v okolí. Takže jo, super tady vybavení, rozhodně se napakujete i celkem jako co se týká zátek, i kdybyste to měli prodat, tak budete mít hodně docela kreditů. Co se týká aktivace té lodi, tak tady musíte přijít k tomuhle tomu panelu, který vám tady automaticky svítí a můžete tu mantisku normálně aktivovat. To vám automaticky ten úkol takhle aktualizuje a ta loď se vám vlastně vysune na povrch, takže na povrchu ji budete mít a musíte se tím výtahem, který máte tamhle, prostě dostat zpátky nahoru a můžete s tou lodí normálně odletět. Tady vidíte nějaký přehled té lodě, je opravdu hodně lepší než ten Frontier. Je to spíše loď udělaná pro jakoby rychlý nějaký akce, není v ní nějaká výrobní stanice. Je to spíš opravdu o tom, abyste měli poměrně dobrý zbraňový systémy, vevnitř máte nějaký krabice na ukládání zbraní. Není tam žádná výrobní stanice a tak dále, to si tam případně můžete vyměnit. Jinak ale jsou tady, jak říkám, celkem jako výkonný prostě vybavení a ta loď lítá docela jako hodně rychle, má docela dobrý rozsah tom cestování těch světelných let a nakonec taky stojí 124 tisíc, takže pokud byste chtěli tu let jenom prodat, tak i to se vám celkem jakoby vyplatí. Tak jo, to bude všechno k dnešnímu videu, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, můžete zanechat lajkos, odběros, napsat, co by se vám líbilo příště, jestli byste třeba chtěli vidět, kde nejlépe je postavit nějakou základnu, nebo třeba nějaké další tipy, triky, možná zase nějaký výběr módů. My už tady máme těchto videí spoustu, tak se rozhodně mrkněte, co vás baví nejvíc a nahoďte odběr, mějte se skvěle, čego.